Vy jste... Ale se vším všudy, ne? Chtěl něco natáčím, home video, víš. Některých to možná není, no, tak chtěli to, není. No to je ale podvod! To je ta přehazovačka na hlavu. Je to na stouchátku, nebo co to je? Přehazovačka na hlavu. Taky ne. Tam taky ne, to je až na dně. Určitě, jo. Rozbal, dělej, rozbaluj. Hlavně bych ty ovesný vločky, tam nic netrhal. No, Jsem klepou ruce, chudákovi. No hoď to na zem to no. dárečky na zem, papírky na stůl. Takhle. Tady bude v žíšníku zase prosit toho to úplně. Takhle už. No ale. Ne. Darakové ti to bude držet. Ne, já ti to říkám. Pánové, kdo to takhle dokonale zapaloval? Šikovní lidi, veď? Kdyby mě sloužili zuby, jak... Tak se vyndej a cvakej to rukama. Teď zavolejte, ano, on se podřízne, já už to vidím. Já to s tím tak Pak tam nějaké nevinné dítě nepodřízne. Jo, nepodřízne. Jo. Ty to házíš všechno. Kde máš to? No to není důležité teďka v tomhle tomu. Do přídičky, viď? Tady padá Dárky, papíry. Cizím dárky papíry. Tom to nebude. Tom to je. Ty to bude určitě. Tam to je. Dědo. Všude, co je všechno zabalené, tak to tam je. Jak je na tom s časem? Mizerně. Špatně. Máš co dělat, ale 10 minut budeš rozbalovat a zbytek 70 minut chci vidět, jak to všechno stihneš. Sliknout se do plavek. I když ty už můžeš být i bez. Přepilovat řetěz. Někdo slyšel si o triatlonu někdy. Sumec už tamhle na... A už selektor dáš některý. Už ví, no. Tohle ne. Nestrkat prsty. Přijdeš o ně. Dědo, pamatuje si ty číselka, to je důležitý. Nech toho, Jo, teďka v hodině právě bylo takový. Jo, no.